From tram lines to lines, women at least are more concerned about. The lines on their faces. And there's little they don't know about matters of that nature at this beauty salon in Mayfair, London, where the preparation of cosmetics is a chemical art that would intrigue any scientist. Já mám neskutečnou úchylku na vintage nebo na retro reklamy, konkrétně tady z těch 50. let, jako jsme viděli předešlou ukázku. Víte co, my bychom si do pozadí dneska mohli pustit nějakou podobnou hudbu, ne? Takže... Hrajte! Důvod, proč natáčím tento záběr, je jednak kvůli tomu, že to potřebuji udělat narychlo a nějakým způsobem vás uvést do dnešního videa, takže jsem se ani jako neplácal nebo nesestavoval jsem konstrukci na pozadí. Nicméně, co vám chci říct, tak mě dneska čeká jakási první blogerská akce, bych to tak popsal, protože vlastně nikdy dříve jsem se takto nezdružoval. Mám z toho docela smíšený pocit, protože jak teda postupně zjišťuji, tak v oblasti české beauty scény Ranhojič nemá úplně dobrou reputaci. Ranhojiče sledovat nemůžeš, vrtáku. Honem to uklid. Honem. Kdo to byl? Jemnostarní, on to byl už stejně starý smartphone. Na to jsem se neptala. To jsem byla já, jenom jsem sledovala Ranhojiče a... Rozi? Ano, prosím. Je to bio? Maso, ano. Kuřata, víno. Ano, jenom staní, úplně všechno. Koupila jsem si přírodní make-up a je zcela bez silikonu. Šikulka. Na mou věru. Nevím, jestli jsi tak stupidní, nebo jestli to děláš na schvál. No jo, používáš konvenční kosmetiku a ksicht máš zničený. Je to toxický? Nechte mě už na pokoji. Ranhojič je můj oblíbený disident. Jak to se mnou mluvíš? Slyšela jsi to? Tak abys věděla. Ty časy minuly, kdy jsi mohla bezstarostně koukat na Ranhojiče, používat syntetiku a samé totálně toxické ingredience. Teď je doba bio! A ty si už ani neškrtneš. Nic víc. Přikládej do kamen. A hleď si popela. A Ranhojiče už neuvidíš? To ti garantuju. Ukaž to sem. Do oběda to přebereš? A pak přijdeš odprosit. Já ti konvenční kosmetiku vyženu z hlavy. A Ranhojiče taky. A běda. Jestli tě ještě jednou zahlednu, jak si pouštíš jeho videa. Snad by ses nerozčilovala kvůli takové biozáškodnici. To, co vás čeká, to, co vy uvidíte, tak je video ve spolupráci s kosmetickou firmou Rior, která si myslím, že je nejvíce podceňovaná a nejvíce nepochopená firma kosmetická. Byla založena v roce 1991 inženýrkou Evou Štěpánkovou a vlastně navazuje na tu tradici, nebo byla už od počátku spojená s rozvojem kapitalismu v této zemi a s možností tedy soukromého podnikání. Jejich produkty jsou postavené na velmi kvalitních recepturách. Ty produkty obsahují množství aktivních látek, je jich tam někdy i 7 nebo 8, a jsou za velmi přijatelnou cenu. Vy, když si koupíte luxusní krém od nějaké jako luxusní značky, tak ty ingredience, ty aktivní ingredience, tam najdete třeba jenom dvě. Ten Rior nabízí vždycky širokou paletu těch aktivních ingrediencí a to, co jsem zatím měl možnost vyzkoušet, mi teda velice vyhovovalo. A jsem nadšen vlastně koncepcí této firmy, protože nabízí i různé osobní poradenství pro spotřebitele, snaží se o určitou formu osvěty a vlastně i tohle video by mělo trošku být osvětové v tom smyslu, že si popovídáme o různých kontroverzních tématech, které se teda v oblasti české beauty scény často řeší a probírají. Čeká mě vlastně jakási exkurze výrobou kosmetiky, což je šance, kterou nedostane opravdu třeba jen tak někdo. I studenti chemických oborů nemusí dostat takovouhle šanci a pro mě bude rozhodně zajímavý to vidět.
Myslím si, že z hlediska toho kontentu, co dělám, tahle spolupráce opravdu tedy má smysl a velmi rezonuje s tím, co já zastávám za názory. Respektive já nezastávám názory, já zastávám fakta. No a vzhledem k tomu, že já docela pospíchám, ještě si musím specifikovat jako ty vlasy, to je jako hrůza, co mám dneska na hlavě, tak budu muset jet, budu to muset utnout. Cestou se totiž si stavit ještě jen v Kostě Hradčanský, protože sídlo této firmy je v Kyšicích a pojedu tam tedy autobusem, budu se pohybovat ve Středočeském kraji. Já jsem byl dneska na exkurzi v kosmetické firmě Rior, bylo to poměrně pro mě velice poutavé a vzhledem k tomu, že vás zajímalo pár otázek, které vzbuzují prostě kontroverze, tak tady mám přímo obchodní ředitelku této firmy, je to dcera inženýrky Evy Štěpankové, Jana Štěpanková. A prodiskutujeme ty zásadní témata, které prostě spatřuji, považuji za kontroverzní. První z těchto témat teda jsou silikonové polymery používané v kosmetických produktech, teda v těch konvenčních, pochopitelně. A řadu z vás teda zajímalo, jestli je pravda, že se silikon vstřebává do krevního oběhu, zda způsobuje rakovinu a zda ucpává teda pory. Já jsem už několikrát konstatoval, že tomu tak není. Už jenom z hlediska konfigurace těch molekul není možné ucpat por, ale přímo i Rior používá velice kvalitní silikonové polymery. Dobře, evropská legislativa každého výrobce v Evropské unii tak velmi, velmi hlídá veškerý výrobce z hlediska složení. To znamená, my musíme ke všemu odevzdávat dokumentaci. Každá surovina, která je využitá, tak není možný použít, kolik chcete do přípravku. Záleží velmi, můžete třeba použít jenom od do. Ještě než přistoupím k těm silikonům, tak bych taky chtěla říct, že jedna zajímavá věc je, že třeba když výrobce si píše na obal, zredukuje vrásky o 30%, tak to není tak, že si to vycucal z prstu, ale musí to být všechno podloženou studií. Nemůže to být, že si hází procenta, jak chce. A samozřejmě třeba máme surovinu, která udělá určitou věc a výrobce nám i té suroviny řekne, pokud ji použijete v koncentraci 1%, můžete říct, že třeba vypíná a hydratuje. Pokud použijete 2%, redukuje vrásky, zlepšuje kolagenový vlákna a tak dále. Takže tohle je velmi i striktně hlídaný a vy musíte projít hodnocením bezpečnosti, jestli tohle všechno jako prošlo. No a teď k těm silikonům. Tak silikony se používají zejména v dekorativní kosmetice a těch silikonů je x druhů, jsou to jedno od desítek, stovky druhů a nikdy silikon není kosmetický, silikon je něco absolutně jiného, než když si jdete pro silikon do Hornbachu samozřejmě. A silikony neucpávají pory, samozřejmě záleží, jakou mají funkci v kosmetice. Třeba pro zajímavost řeknu, že hodně se silikony používají v luxusní kosmetice a je to proto, že oni zlepšují, jako by, my tomu říkáme, jako feeling, jako pocit z toho krému, že ten je krásně jemný, hezky klouže a samozřejmě, když si koupíte krém v hodnotě 8-10 tisíc, tak už potřebujete mít něco extra. Ale mají tam i velmi jakoby, velký efekt v tom, že oni držej vlastní kosmetiku na pleti. To znamená, tak víte, všechny podplavý váze, dekorativní kosmetika, tam všude jsou silikony. A díky tomu nám to drží na pleti. Další věc, silikony mají třeba velmi významný efekt v opalovací kosmetice, protože vemte si, že tam už jde opravdu o zdraví. Tam jsou UV filtry, který vy musíte skvěle rozestřít. To znamená, aby vám třeba UV filtry nezůstaly jenom tady, ale rozestřeli jste ho po celé ploše, rovnoměrně. A to právě ten silikon, který zlepšuje roztíratelnost, tak to dělá. Jinak silikony neprostupují do krve, zůstávají na pokožce. Je několik druhů silikonů, některý se úplně odpaří a další věc, setřete prostě dekorativku. Měli byste se odličovat, doufám, pevně věřím, že odličování, čištění pleti funguje. Pokud správně čistíte pleť, což je naprostý základ v péči o pleť, tak je zkrátka večer čistícím mlékem, dvoufázou odličovací emulzí a tonikem, tak to setřete všechno dolů, nemusíte mít obavy. Další diskutovaným tématem v kosmetice je obecně teda prostupnost do krevního oběhu a nějaký jako systémový efekt.
Já jenom chci tady podotknout, že teda je velmi problematické přes kožní bariéru něco dostat přímo do krve. Nespochybňuji, že jsou jako farmakologicky aktivní látky, které tohle to umí, ale je velice málo, jsou většinou dostupné za výměnou za lékařský předpis v lékárně. Ale taková ta komerčně dostupná kosmetika teda prostupuje do krevního oběhu? Ne. Kdybychom tohle zvládli, tak vlastně bychom mohli nahradit úplně injekce, což by bylo jakoby moc pěkný. Někdo třeba argumentuje s tím, že ale třeba antikoncepce ve stylu nálepky nebo náplasti, jenže to je vlastně, tu máte týden přilepenou na stejném místě, neodlupujete nic a navíc i potom, pokud to někdo zkoušel, tak ví, že ta nálepka je docela jako agresivní vůči kůži, nemůžete to lepit na stejné místo stále. Další věc je, že když to řeknu laicky, tak a zvětším to tak, ta kůže je takhle třeba silný orgán a my pracujeme jenom takovouhle vrstvičkou. A když týhle vrstvičce my to dokážeme dostat tady do té spodní vrstvy, tak my tady boucháme šampaňský a říkáme super, teď to bude působit na vrásky a dostali jsme krém hluboko nebo přípravek hluboko do pleti, kde bude působit. A to jsou hlavně takové ty příkazové látky, které třeba díky kterým si vyrábíte vlastní kolagen a tak dále. Ale to tady boucháme šampaňský, když se nám podaří vůbec dostat se takhle jako hluboko do pleti. To mluvíme o neoplachových kosmetice, to znamená emulze, krémy a tak dále. A oplachová kosmetika, ta samozřejmě má jen ten mycí, čistící efekt, tady okamžitě pryč. Takže neprostupují. Tak další téma, nebo teda... Je to teda konzervant, který vzbuzuje opravdu jako širokou kontroverzi, jsou teda sloučeniny parabenů. Jenom chci teda říct, že teda parabeny jako jejich různé deriváty se vyskytují přírodně, přirozeně tedy v oci a tak dále. My můžeme vyvrátit ten mýtus ohledně těch parabenů, které jsou obviňovány teda z hleda z čeho. Tak parabenů zase existuje řada druhů. Jsou různý delší řetězce parabenů a kratší řetězce parabenů. Ty další řetězce by se v kosmetice neměly používat, ale není to z toho důvodu, že by byly nějakým způsobem škodlivé, ale nebylo doloženo dostatek studií o tom, že jsou v pořádku. Takže to je takový opačný problém. Jinak opravdu parabeny jsou přítomny v ovoci. Já jsem si tady stáhla z internetu, můžete si to najít, když si dáte do Google. To potom kouře detailně. Mm-hmm. Když si zadáte do Google složení borůvka banán, tak vám vyjde takové stránky, kde myslím, že ten chemik je James Kennedy se jmenuje. A tam je vlastně, vás možná trochu vyděsím tím, jaký složení má zcela přírodní produkt, třeba borůvka, vajíčko nebo banán, že to taky obsahuje třeba nějaký barva a tak dále, takže všechno má nějaký svoje chemické složení. Jinak, parabeny jsou jedny z, právě díky tomu, že jsou kontroverzní, tak patří mezi jedny z nejprověřenějších konzervačních látek. Naopak, pokud někdy jste navštívili dermatologa nebo něco jste řešili, tak parabeny se používají i v léčivech, jsou to různé masti, jsou to dokonce čípky. Z hlediska výroby kosmetiky, tak výhoda je, že parabeny nezapáchají. To je vlastně, když my zkoušíme nějaký konzervační látku do kosmetiky, tak první věc je, musí ten výrobek ukonzervovat, aby byl bezpečný. Pokud není bezpečně zakonzervovaný, nesmí na trh. Druhá věc, jestli ten konzervační látka nějak nezapáchá, prostě může to ovlivnit, udělat hrozný zápach v tom produktu. A třetí věc je, jestli nedráždí. Takže tyhle všechny tři parametry vy musíte brát jakoby v úvahu, když uvádíte nový kosmetický produkt. No a teď si vemte, že do takového výrobku, kam dáte paraben, tak ho tam dáte třeba 0,1%, což je strašně málo. A teď řeknete si, no jenže lidi ty parabeny nechtějí, tak my tam dáme nějaký přírodnější konzervant. No, ale toho tam musíme už dát 1%. A to je 10x víc, to znamená, vzniká vám šance 10x větší, že vás to podráždí. Dalším problémem je to, že jak se spoustu výrobců snaží teď parabenům vyhnout, protože kvůli marketingu a podobně, tak začínají používat hodně podobné konzervační látky. No ale teď si vemte, že vy na sebe dáte x přípravků za den. Máte odličovače, krémy, oční krémy, spoustu konzervačních látek se používá třeba i v avivážích podobných a tak dále. A vy použijete třeba 5 výrobků za den s úplně stejnou konzervační látkou. Ano. A tím pádem vzniká riziko, že vy si na to vytvoříte alergii, že už to nesnesete dál. Mm. Takže naopak je dobrý, když používáte víc kosmetických výrobků, mít široký spektrum různých látek, které používáte. Rozmohl se takový nešvar na internetu, že na zadním obalu máte samozřejmě výpis všech těch ingrediencí,
a nemyslím si osobně, že to laik dokáže takhle na první dobrou prostě posoudit, jestli ten výrobek je bezpečný, což on jako bude bezpečný, nebo jestli je kvalitní a tak dále, protože samozřejmě je to teda podle nějakých těch koncentrací od těch nejvyšší k nejnižší, ale například ten poměr použít koncentrací vy nevíte, nevíte při jaký teplotě se tam přidávají jednotlivý suroviny, to je taky celkem zásadní. Složení výrobku je na obalu z toho důvodu, že pokud někdo ví, že má na určitou surovinu alergii, ano, může to být naprosto přírodní silice. Vemte si, že i přírodní produkty můžou vyvolat spoustu alergií. Ano. Ořechy, jahody, kolik lidí na tohle to reaguje. Tak v tomhle, když víte, že máte na nějakou složku alergii, tak v tom případě byste měli kontrolovat složení. A vlastně ty ingredience tam musí být od toho, čeho je tam nejvíc, po to, čeho je tam nejmíň. I kdybychom vám to tady vlastně připravili, ty suroviny, a řekli vám, jak to umíchat, tak ten proces je velmi složitý a právě záleží na teplotě, na otáčkách a tak dále. No a záleží vždycky, nám třeba lidi píšou, no ale já třeba jsem blbě snesl kyselinu hyaluronovou. To se nám třeba stalo, protože mají lidi dojem, že kyselina. Ale pravděpodobně třeba, tak my říkáme, jdeme po jádru věci, říkáme, jak jste na to přišel. Měl jsem si koupil kyselinu hyaluronovou a měl jsem potom nějak, mě se viděla pokožka nebo tak. Pravděpodobně mohl to být parfém, mohl to být konzervační látka. Kyselinu hyaluronovou máte třeba přirozeně v těle, spoustu z těch surovin máte i přirozeně ve svém těle a není ta surovina jakoby cizí. A někdy se může i stát, že třeba máte alergii a předtím jste vůbec nějak nebyli citliví na nic. A bývá to nejčastěji začátkem jara a i na podzim, protože to je období, kde je vlastně pokožka nejcitlivější, protože když si vezmete na jaře, lítá spoustu pilů, to jsou takový ty období, kdy máme všichni zaprášený auta a tak dále od pilů. A teď si vemte, že vy jste, i když nejste vysloveně alergii, tak v tu chvíli jste daleko citlivější, ty sliznice jsou podrážděný a v tu chvíli vás prostě může cokoliv podrážit. Takže my vždycky doporučujeme, jednak pokud víte, že máte citlivou pleť, my třeba máme k dispozici vzorečky, takže na vzorečcích testovat. Testuje se vždycky nejdřív tadyhle na té části kůže, protože tam to nemáte ani ovlivněný slunečním zářením. Pokud to snesete tady, tak můžete přejít na obličej, kde to zkusíte na pár centimetrech, pokud jste teda citlivější. A potom už víte, že vám ten výrobek bude vyhovovat. A nebo pokud takhle zareagujete s začátkem jara nebo podzimu, doporučujeme na 14 dnů, 3 týdny odložit. A potom zkusit zase na malé části obličeje nebo ruky, jestli je to všechno v pořádku. Ale rozhodně bych chtěla říct, že veškeré suroviny v Evropské unii musí být schváleny, musí ke všem výrobkům být hodnocení bezpečnosti a měli by to vlastně plnit i dovozci, který vozí mimo Evropskou unii. Takže já si myslím, že pokud si člověk kupuje kosmetiku od renomovaných značek, tak nemůže udělat krok vedle. A pak ještě třeba další věc zajímavá, tak jsou firmy, které mají symbol otevřeného kelímku. V tom je vždycky symbol, je tam symbol otevřeného kelímku a v tom je třeba 12, 24, to znamená 24 měsíců po otevření to můžete používat, nebo 12 měsíců. Tak jednak já ze své zkušenosti, když jsem třeba používala nějaký stylingové přípravky na vlasy a tak dále, tak nikdy nevím, kdy se mi otevřela. A další věc, u těchto výrobků je to super, že vám vydrží dlouho, ale vy nikdy nevíte, jak dlouho byly v regálu. Nedá se o tom mluvit jako o čerstvé kosmetice. Tak další téma je hliník v kosmetice, v antiperspirantech zejména vzbuzuje velkou kontroverzi. Jak to vidíte vy? Tak hliník v antiperspirantech má velký smysl. Dokonce ti jedinci, kteří mají velký problém s podcením, tak to jsou taky ty produkty, které jsou jako super hliníkový. Nicméně nikdy nebyl prokázán žádný případ, že by vznikl z hliníku onemocnění. A to, že by se vám dostal do těla a někde se tam skladalo, to je prostě nepravdivá informace. Toho hliníku je tam strašlivě málo a hliník za mě určitě a nikdy ten hliník nejde úplně, z mýho pohledu nejde úplně nahradit těch antiperspirantech. Takže raději bych se já jako uživatel vybrala rozhodně deodorant nebo antiperspirant teda s hliníkem. Tak, další téma je, často mi chodí informace o tom, že micelární voda je roztokem teda silné kyseliny, která vám zničí obličej. Není tomu tak, je to velice jako slabý roztok tenzidů. Má svoje opodstatnění, ale musíte ji samozřejmě používat s rozumem, takže můžeme trošku nakousnout ty micelárky. No, tady je takový problém, že micelární voda byl velký boom. Ano. Všichni to kupovali, nikdo nevěděl, jak to funguje. Pak někteří, já nevím, blogerky, redaktoři v časopisech tak dále řekli, že vlastně je to něco jako minerální voda, což je úplně jako špatně. A důležité je pochopit, jak ta micelárka funguje. A já se vždycky snažím to vysvětlit jako hodně polopatě,
A co to vlastně je ta micela? Tak teď je jaro, takže všude jsou takové ty pampelišky, které mají ty, na sobě ty semínka s těma paraplíčkama, tak je to vlastně velmi podobný. Takhle vypadá jako ta micela zhluka. A když si vezmete takovej ten vnitřek, tak to si vemte, že je nečistota, kterou máte někde na pleti. A okolo vlastně jsou takové částičky, ty tenzidy, které se zhlukují kolem té nečistoty a vytvoří tadyhle tu kouli, tuhle tu pampelišku. A to je ta micela. Co si myslím? Že ale je špatně v micelárních vodách je, že někteří kosmetiční výrobci řekli, že micelární voda stačí. A to si myslím, že dělá právě tu neplechu. Takže vždycky po micelární vodě používat tonikum. A opravdu i ta tonikum tu pleť připraví na vstřebání toho krému, tu pleť krásně zavlaží. A pokud používáte kyselnu hyaluronovou, tak to má ještě vyšší význam, protože stává se, že někdo používá kyselnu hyaluronovou, která má tendenci vázat vodu, ale tu pleť nezavlažuje. Takže ta kyselina tam čeká a nic, metabolizuje se, nemá efekt. A tím, že používáte tonika, tak ona na sebe vlastně má tendenci navazovat tu vodu z toho tonika a zároveň to tonikum chrání ochranný kožní film, což běžná voda nedělá, šetří ho a ta kyselina hnojiva na sebe naváže vodu a pak má ten efekt, co od ní čekáme. Důležité téma je taky domácí kosmetika. Jak to teda vidíte s tou domácí kosmetikou? Je tam někde problém asi? Teď to bude vypadat trošku jako, že to říkám proto, jako nedělejte si domácí kosmetiku, kupujte si Rior samozřejmě, což je platí, ale tam je, když už se někdo rozhodne dělat domácí kosmetiku, okamžitě ji musí spotřebovat. Jakmile není zakonzervovaná, okamžitě ji spotřebovat. Pokud je bez voda, tak je tam může žluknout, což není úplně ideální, ale pokud tam je voda, je to velmi nebezpečné. Voda je základní prostě prvek pro život. To znamená, že jsou z toho i mikroorganismy, které se velmi množí. A vy třeba ten krém otevřete, po 3 dnech stačí a zdá se vám, že je v pohodě, ale vy nevidíte mikroorganismy, které už se v tom žijou a množí. A můžete si zadělat zánět spojivek, nějakou kontaktní alergii a tak dále. Můžete si z toho nadělat velkou paseku. Takže když už něco vyrábíte, spotřebujte to okamžitě a hned. Zase i domácí kosmetiky platí, zkoušejte to radši na menší množství, protože často ty přírodní silice bývají hodně agresivní a nikdy bohužel, nebo bohutík možná pro nás, ale nedostanete se k takovým surovinám, který působí v hlubších vrstvech pokožky. Není úplně jasné, jak to třeba zakomponovat do té emulze a jak tu emulzi zajistit, aby byla stabilní, takže asi si to zkusí. Každý možná si udělejte okurkovou masku ve stylu, jako to osvěží krásně pleť, ale jakmile je ta kosmetika s vodou, kterou ještě se snažíte někde uchovat doma, tak to bývá velký problém a potom to řeší dermatolog. Poslední taková věc jsou ropné deriváty, konkrétně minerální oleje, které rovněž jsou považovány za nebezpečné, přestože ropa, pokud máme k jádru věci nebo nadřeň, je přírodní ingredience. A ta ropa je purifikovaná, to znamená, že je očištěna od nějakých toxických meziproduktů? Tak ropa je zajímavá v tom, že má velmi jako široké využití, samozřejmě, ano. Že se to vyrábí plasty, všechno možné, i část vlastně těch silikonů. Mimochodem, to je docela zajímavý poznatek, jsem si vzpomněla, že teď jsou vlastně díky tomu chráněny víc velryby, protože dřív se na promazávání strojů používal tuk z velryb. Takže vlastně tadyhle ty silikony tomu pomohly, tomu zachovávání přírody. No, ale hlavně třeba já zmíním parafínový olej. Ano. Ten je hodně důležitý. Opět, pokud někdo máte zkušenost s návštěvou dermatologa, tak pokud vám dal rozpuštěnou nějakou aktivní látku nebo nějakou účinnou látku, tak to bylo pravděpodobně ve vazelíně. No a ona má velký smysl v kosmetice a má velký smysl u lidí, kteří mají suchou pleť, kteří jsou hodně citliví a kteří mají nějaký blbě, nebo špatně bych měla říct, se snášejí kosmetiku. Protože pravděpodobně, když máte suchou pleť, citlivou a tak dále, tak nemáte v pořádku ochranou kožní bariéru. To je vlastně slabá tuková vrstvička na naší kůži, která nás chrání před mikroorganismama, různýma virama, prachem, nečistotama, alergenama. No a teď tadyhle ty lidi, co tu ochranou bariéru nemají, tak je potřeba ji nějak nahradit. Poznáte takový ty citlivý lidi, co prostě něco přijdou do místnosti s kočkou, okamžitě zrubnou, něco někde do okolo stromu, okamžitě zrubnou, jsou prostě hodně citliví. Protože právě nemají ochranu kožní bariéru, třeba u atopiků je to hodně vidět, protože tím se ta pokožka lupe tak rychle, že vlastně ta ochranná bariéra se tam ani nemá
čas vlastně tvořit. No a tadyhle ten parafín to dokáže tu ochrannou vrstvu vlastně udělat. Takže on vlastně nahradí, on vpustí dovnitř, když je to zakomponovaný v tom nějaká ta účinná látka, tak účinné látky se dostanou dovnitř a on udělá tu ochrannou vrstvičku, která je ale prodyšná a vlastně uzavře ty látky vevnitř a udělá na kůži ochrannou vrstvu, která drží ty aktivní látky uvnitř. Díky tomu je ta pokožka i chráněná, je promazaná a pro zajímavost třeba, že to opravdu tak je, tak když si vezmete, my jsme se bavili o té domácí kosmetice a teďkon hodně bývá ne trendy, ale vlastně spoustu lidí to dělá, že si vyrábí třeba doma konopnou mast. A v čem jí oni vlastně jakoby to konopí jako rozpouštějí? Oni to rozpouštějí všechno ve vazelině. Prostě to je nejlepší jako na to nosič, že rozpustíte v tucích a zároveň oni tím si udělají přesně tu ochrannou vrstvu na pokožce. Ano, je to sice, oni používají takovou formu té vazeliny, že to je jakoby hutnější, ale je velmi jako důležitá a prosím, aby se nezatracovala a nikdy nevíte, kdy se dostanete do situace, že budete mít citlivější pleť, vysadíte hormonální antikoncepci, přestěhujete se, změní se voda, něco takového, ta pleť vám může začít sušit, nebo přijdete do klimatizovaného prostředí, když změníte kancelář, změníte práci, tohle to všechno má na pleť vliv a může se z vás stát, my tomu říkáme sušenka a ještě za ten parafínový olej budete rádi. Tak, to si myslím, že bylo všechno zmíněno, to, co bylo důležité, co vás zajímalo nejvíc a já chci hlavně poděkovat za tuhle možnost, co jsem měl, protože si myslím, že to bylo i pro ty spotřebitele, vlastně, což vy jste užitečné. Děkujeme.